Night Party Velké Pavlovice. Už v pátek 5. června Open Air areálu klubu Millennium. Společně s tebou, tvými přáteli, známými i dosud nepoznanými. První party tohoto léta pod hvězdami. Summer Night Party Velké Pavlovice. Pojď se s námi bavit a vybírej si vždy ze dvou hudebních stagí a tanečních ploch s kapacitou až 3000 lidí. Vychutnej si kvalitní drinky za luxusní ceny na našich expresních velkokapacitních barech. Navíc na všechny akce tě přivezeme zdarma v okruhu 30 km. Nebo můžeš přijet rozjařeným partybusem z Brna. To vše a mnohem více. A za každého počasí. U nás totiž rozhodně nezmokneš. Summer Night Party Velké Pavlovice. Tak nezapomeň, startujeme už v pátek 5. června. Summer Night Party Velké Pavlovice. Tak pojď s námi otevřít léto 2015. Millennium Velké Pavlovice. Vždy o důvod víc, proč jít k nám.